Strana 50, cvičení 4, přečteme si zadání. Který obrazec je třeba doplnit do čtvercové sítě, aby vznikl obrazec osově souměrný podle osy O? Tak, osově souměrný, to znamená, jako kdybych ten papír tady na té ose přehnul a tento obrazec obtiskl na druhou stranu. Takže já, když si prohlížím ty možnosti, tak vím určitě, že to nebude Ačko. No, podívejte se. To, bych ohnul, tak to musí být tady takhle dolů, ne nahoru. Takže Ačko ne. No a tady z těch třech, to je takhle to L zahnuté dolů. No ale 1, 2, 3, 4, dolů 1. No tady to je 3, dolů 1, také 3, dolů 1. To musí být jen, jedině to C. No je to tak? Takže možnost C, je obrazec, který je doplněný na druhou stranu osově souměrného obrazce podle osy O.